Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal u prvního pohledu na hru Kerbal Space Program. A ano, tuto hru jsme tady měli dokonce dvakrát. Nicméně, poprvé to byla raná, myslím, že alfa nebo beta, po druhé to byla už beta. Stále nedokončená, nicméně nyní jsme se dostali do fáze 1, myslím, že 0.4. Což znamená, že tato hra už není alfa, ani beta, ani předběžný přístup, ale je live. Což znamená, tato hra je plná. Máme tady spoustu nových změn, na které se podíváme a já pevně doufám, že tato hra, jakožto velice oblíbená na tomto kanále, by mohla nastartovat novou úspěšnou sérii, která vás bude bavit, ale to bude se odvíjet pouze od toho, kolik tady bude zhlédnutí a kolik tady bude lajků. Což znamená, pokud máte zájem o další pohledy z hry Kerbal Space Program, tak vzhůru dejte video palec nahoru. Takže já jsem samozřejmě absolutní Břídil, ale neuvěřitelný mám hlas, to je úplně skandál. Nicméně budu se vší silou snažit, aby to bylo OK. Nicméně některé mise hold možná nevídou, ale to už se hold nedá nic dělat. Což znamená, dáme si new game a podíváme se na tři mody, které jsou tady nyní k dispozici. Sandbox je takový ten známý mod, kde v podstatě máte k dispozici všechny materiály, všechny stavby, všechny komponenty, všechny peníze a všechnu vědu. Což není špatné, pokud chcete něco testovat, ale není to dobré pro sérii videí. Následně tady máme Science, což je herní mod, ve kterém sbíráte pouze vědu, což je víceméně OK. Nicméně vy se tady nemusíte zabývat o peníze a o nějaký ten kariérní postup. Což, jak říkám, není zas až tak úplně super. Nicméně pro sérii videí bude nejlepší kariéra, kde začínáme jako malinkatý indický vesmírný program. No a naším cílem je dostat se do vesmíru a získat co nejvíce peněz z vládních organizací. Je to velmi jednoduché, což znamená, pojmenujeme si naši Sterakova vesmírná veverka. Proč? Veverka. Takže proč? Těžko říct, já nevím, či tušení. Vybereme si nějaké logo a nějakou veverku tady asi Adam nemají, což je celkem smutné. Jak to, že tady nemají veverku? Počkat, ale tak to je chyba. Musím napsat vývojářům, že tady máte chybu. OK, dáme si něco, co aspoň z dálky připomíná veverku. Tady tahle čára vypadá jako veverka. Jo, tahle vypadá jako veverka. Tak jo, obtížnost necháme normál, pane bože, kdyby to šlo na easy, což sakra ne, tak bych se snažil. Nicméně, právě jsme tady. Nám tady vyskočí tutoriál, na to kašlem a to je naše. Koukněte, pamatujte tento pohled, protože pokud to všechno vyjde správně, tak toto bude jedno neobrovské záležitost, která bude neuvěřitelným způsobem funkční. Což znamená, já budu vysvětlovat hru Kerbal Space Program tak, jako byste absolutně tušili, o co jde, a sakra práce, věřte tomu, že netušíte, o co jde, protože s pečem 1.0 tady přibylo spousta nových věcí. Což znamená, toto je naše planeta. Planeta Kerbin, na které se právě teď nacházíme. No a toto je moje výzkumné středisko, spouštěcí středisko, místnost, kde se hraje Minecraft a taky jídelna. Což znamená, naším cílem je tady fungovat, jak to nejlépe půjde. Nicméně nejprve se podíváme, co máme zde nahoře. To jsou finance, máme 25 000 nějakých podivných odmocnin. Následně tady máme jakýsi metr naší, jakási reputace, když to řeknu takhle, což bude hodně nízko. No a poté poslední je důležitá součástka, to je věda. Což znamená, vy získáváte body vědy nějakým, já nevím, leteckým výzkumem a poté si za tyto body můžete koupit nové věci, což se provádí přímo tady. Tady vidíte strom dovedností, schopností vědy a možných smyslů či nesmyslů. A přímo tady vidíte, že máme dispozici takové ty nejzákladnější věci. No, tady máme raketky, potom tady máme nějaké dortíky, nebo co to tady máme. Následně to nemám nejmenší tušení, co je. Je to tady vážně ranec. No a naším cílem je dostat se co nejdál. Samozřejmě, pokud se budeme chtít soustředit na vesmírný výzkum, půjdeme spíše nahoru. Pokud se budeme chtít soustředit na letecký průzkum, jako letadilka, křídilka, komponenty a elektřina, panely a já nevím, hever nebo co tady je, tak tohle budeme potřebovat taky. Nicméně my budeme muset postupovat stejně. A je jednoduché, to vážně nebude. Co je další podstatnou součástí, jsou mise, které jsou tady. A jak můžete vidět, mise jsou za začátku velmi jednoduché, takže já myslím, že si je můžeme pobrat plus minus všechny. Co znamená, tato mise, tento kontrakt, já bych tuto sérii chtěl pojmout, jakožto ty první pohledy budou takové jednodušší, nicméně ty další pohledy budou na jednotlivé kontrakty, třeba dostaň se na orbitu, nebo dostaň se na měsíc, nebo sakra práce, Stero, dones mi konečně už to, co jsi sliboval. Což je? To myslete si sami. Naším cílem je teda vypustit první lodičku, takže já to přijmu, a dosáhnout velké výšky a uniknout atmosféře v 70 tisících metrech. A taky potřebujeme získat data. Což znamená recover or transmit, ano, to můžeme dělat taky. Nemůžem. Mám maximálně dva kontrakty, to je bordel, nevadí, co se dá dělat. Kontrakty vidíme právě teďka, tady vidíme, že musím nastavit rekord na 5000 metrů, potom musím získat jakousi určitou rychlost a výšku 3500, což je víceméně OK. A počkej, tady jsou další. Ano, musím vypustit naši lodičku a tak dále. Takže se na to půjdeme podívat. Nebudeme zahálet, tady můžeme dělat pak další věci, na to se podíváme příště. Jak můžete vidět, finance nám vzrostly, protože jsme dostali nějaké peňauze. To se bude hodit. No a tady máme Jebediah Kermana, což bude. Jebediah Kerman, to je největší frajer na této planetě, což bude můj týpek. No a naším cílem je teda vypustit první raketu
a získat nějakou vědu, protože za vědu si můžeme koupit nové věci. Takže abychom získali vědu, a věřte tomu nebo ne, naše Steraková veverková společnost musí udělat jednu věc. Vypustit svůj první modul. Takže máme nejdřív si tohle. Půjdeme tady na zem. Tak, asi tušíte, co mám v plánu, protože vzhledem k tomu, že se právě nacházíme tady a teď, tak toho moc tady a moc teď nevyrobíme. Nicméně můžeme se snažit. Co máme k dispozici? Máme tady různé pody, ve kterých můžou naši karbalové se schovávat a cestovat do vesmíru. Následně nádrže, které jsou v podstatě prázdné, stejně jako tady regály a všechno. Nemáme nic, začínáme úplně znova. Následně tady máme motory, potom tady máme command and control, to se bude hodit, strukturální součástky, aerodynamiku, no a následně utility, což jsou různé takové blbůzky jako padáky a blbosti, které jsou pro sraby. No a v posledním bodě to je science, což je věda, pomocí které já můžu získávat nějaké ty věci a nějaká ta data, což je přesně to, co já budu potřebovat. Což znamená, uděláme to víceméně jednoduše. Tohle je naše první loď. Já si nedělám legraci, tohle je naše první loď. Tohle můžete brát jako tutoriál, jak hrát. Já bych dával tutoriál na tuto hru, Stero, ty kouříš nějaké drogy. Asi si píchám marihuanu do paty, nebo v každém případě toto berte jakožto možnost, jak tuto hru hrát, já jsem v té hře hodně špatný. My se tady nacházíme na našem odpalovacím, velmi improvizovaném odpalovacím zařízení, jak vidíte, není to zrovna úplně super. No a naším cílem je teďka sbírat body vědy. Jak to získáme? Velmi jednoduše. Observe Mystery Goo, což znamená, toto je jakási nádržka, ve kterém je jakási kapalina, která získává vědecká data, když je vystavena různým věcem. Což znamená, když ji zapnu právě tady a teď, tak z toho získám 3 vědecká data. Není to krása? Je to krása. Uložím si data. Potom se podíváme zevnitř a vidím, že jsem, to je ale drama, to jsem já. No a to podstatné, co můžeme udělat, je crew report, což znamená, že tenhle týpek řekne, jsme tady. On řekne, ano, jsme právě teďka na betonové ploše a sedím tady jako idiot v nějaké plechovce. Výborně, výborně. Co z toho může plynout? Mise číslo 1 je u konce. Nedělám si legraci. Mise číslo 1 je u konce. Což znamená, my jsme získali nejenom vědecké data, celkem 4,5, ale také jsme získali zpátky všechny součástky a Jebediah Carmen neumřel. Což je sakra práce, bonus! Ergot! Tak, máme tady další věci, které můžeme udělat. Opět vypustíme stejným způsobem, protože my teďka uděláme poměrně jinou věc. A to bude poměrně zajímavější věc, protože já teďka dám naši kamarádku Evu. Máme dvě holky, Eva a Iva. Já vím, že to říkám vždycky, ale Eva a Iva. Iva je vnitřní pohled a Eva je vnější pohled. To znamená, já můžu tady našeho Jebediah Carmena vypustit ven a můžu dát teďka Eva report. On řekne, jsme v 5,6 science, skvělá práce. Bohužel já teďka nemůžu ty data poslat zpátky, protože nemám anténu, nemám baterie, nemám data, kam by se to dalo uložit. Takže já se tady budu chodit jako největší vůl. Já vůl, co to tam je za bunkr z první světové či druhé světové války. To by se měli teda splněno. No a já se musím vrátit do naší lodičky, můžu uložit data. To bych sakra práce mohl a můžu dát, a moment, možná, teďka mi se napadlo, můžu dát Eva report. A to je další, ano, nemyslím, že vesmírný oblek je tady nezbytný, že jo. Ticho, nebuď chytrý. Takže dáme si, já se teďka vylezu a vlezu zpátky dovnitř, no a mise je opět u konce. Já vím, že tyhle základní mise můžou vypadat poměrně zbytečně, nicméně věřte tomu nebo ne, zbytečné nejsou ani v tom nejmenším slova smyslu, protože jsme získali za tuhle pitomou misi 8 vědy. A co to znamená? To znamená jednu věc, když si otevřeme vědu, můžeme získat nové věci, jako třeba anténu nebo další vědecké zařízení, což je to přesně to potřebujeme. Taky samozřejmě si můžeme koupit tyhle blbosti. Takže no a teďka se podíváme na plnění základních kontraktů, konceptů a věcí, které jsou nutné. Což znamená, víme, že se máme dostat na orbitu. Ne, co to? No jasně, rovnou na Dunu si poletíme, že jo, Stero, to je blázen. To ne, ne, samozřejmě, tohle ne. Naším cílem je vzletět a dosáhnout výšky, kolik to bylo? 40 tisíc? Já si úplně nejsem jistý. 70 tisíc, oj. OK, 70 tisíc, dobře. Rozumím, rozumím, kde mám tady tohle. Takže, my teďka musíme udělat loď, která je schopná dosáhnout výškového zaměření altitudy 70 tisícové, což nebude až tak úplně jednoduché, protože nemám k tomu moc dobré nástroje, nicméně Sterak si poradí. Co máme nového? Máme anténu, ta se bude vážně hodit. Sice mi asi upadne v průběhu cesty, ale to nevadí. A dále máme Science Junior, což je velký stroj, který mi umožní dělat opět vědu. Stejně jako Mystery Goo Container, tak tady tahle věc je víceméně to samé. Co my teďka uděláme, je, že my tady dáme padák, aby jsme se mohli bezpečně vrátit. A teď tady uděláme jednu podstatnou věc, a to je, že tady dáme nádrže. Přesně tak, my tady dáme nádrže. My budeme nadržovat této lodičce, protože jí dáme poměrně dost nádrží. Potřebujeme se dostat do poměrně velké výšky.
Vzhledem k tomu, že máme k dispozici pouze tyhle, tak to není zase úplně žužo, nicméně hold, co se dá dělat. Já nebudu dávat žádné odpojovátka, já bych chtěl, aby ta raketa víceméně přežila na cestě domů. Teďka dáme stabilizační křídelka. Plus minus takhle, ty jsou ty nejzákladnější, ale měly by stačit. A podstatnou věcí číslo dvě je ještě, nejsem expert, ale motor. My teďka, když se podíváme na tuhle loď, vidíme, že v tomhle je liquid fuel a my potřebujeme najít motor, který spotřebuje liquid fuel, což vidíme přímo tady. Liquid fuel, to je přesně ten motor, který budeme potřebovat. Tak, tady je to motor, je to plivátko, je to tryska. A to je přesně to, co budeme potřebovat. Tak, já myslím, že jsme ready. Potřebuje ještě něco? Houstone asi nebude potřebovat nic víc jiného. Jdeme na věc! Jdeme na odpalovací plochu, nebo odpalovací plochovat! Protože proč tak nabrát ceny, že jo? Takže, takhle to vypadá, jak vím, nevypadá to zrovna úplně valně, nicméně teďka přijde ten moment, kdy se vlastně dostaneme poprvé do vesmíru nejprve, ale použijeme Observe Materials Bay, což znamená, já to řeknu, hele chlape, ano, zapne se, ano, tady já jsem nějaké teploměry, nějaké elektroměry a měry, a tak. Tohle ono. Což znamená, v momentě, kdy my to nějakým způsobem zaměříme, tak máme z toho 7,5 science. Což znamená, já si ty data uložím a splněno. Výborně. Výborně. Fantazie. Když dám crew report, co jsme dělali předtím, tak ono mi to nedá žádnou vědu, protože to už jsme dělali, samozřejmě. Takže co my teďka uděláme, nastavíme si staging, což znamená první se zapne tenhle motor, doletíme do určité výšky a poté se zapne padák, což je přesně to, co já potřebuju. Zapneme si SAS modul, který nejsem si úplně jistý, jestli bude fungovat tak, jak si myslím, že bude fungovat. No a teďka zapneme rychlost na max a už nezbývá nic jiného, než jenom uložit, protože sakra práce, proč ne, tady jde o peníze. A bezerník a letíme do vzduchu. Já dám teďka crew report, což znamená, já teďka získávám nějaká data, nicméně ty data odešlu rovnou, mi se tady vytáhne anténka. Když se podíváme na elektřinu, tak vidíte, že mi ubývá, nicméně tenhle motor generuje další. Odeslali jsme nějaká data, což je úplně super. Benzínu, respektive nějakého toho paliva nám zbývá ještě dost. Do 70 000 metrů se nedostaneme ani kdyby jsem chtěl, nicméně splnili jsme pár rekordů. Já zkusím dát další crew report, bohužel nic nového. Tak začínáme hořet, což znamená, že vstupujeme do atmosféry, kde je hustá a tady získáme 17, ano, to já dám keep, 17 vědy a zkusím opět tady tohle crew report. Bohužel nic nového z tohohle nemáme. Tak a zhruba někdy teď nám došlo palivo. Což znamená, my teďka stále ještě startovačnou rychlostí, jak tak na tím uvažuju, to nebylo, úplně, jestli to mohl, ne, Sterak to opět dokázal. No v každém případě jsme hodně vysoko, 40 000 metrů. Což je vážně hodně. Já když dám teďka crew report, tak získám data. Ano, získám poměrně dost dat. Nicméně já je můžu, já je přenesu, protože já myslím, že ještě se dostaneme trošičku výš a dostaneme se do vnějšího vesmíru, do vnější atmosféry. A tam už bychom teoreticky mohli, já myslím, že chviličku poletíme. Já myslím, že tam už bychom vážně mohli získat dost zajímavý crew report. Tak a tady jsme teďka ve vesmíru, začala hrát hudba, vidíme, že jsme tady, je to fajn. A teďka dáme crew report a máme 5 dalších. To už si uložíme. Protože by to bylo vážně jako ruku na srdce fajn. A teď jsme vážně hodně vysoko, čím jsme splnili tu misi, co jsem ani nečekal, že splníme. No a tady, když zapneme mapu, vidíme aktuální oblouk naší cesty, což znamená, my vyletíme až do Apoapsis, což je nejvyšší bod naší orbity, která je ve 161 tisících metrů. Asi takhle se to skloňuje. No a naším cílem je se tam dostat, což znamená, nejdříve trošku zrychlíme čas, teď jsme úplně vysoko, splnili jsme nějaký světový rekord a bohužel já už tady víc moc dělat nemůžu. Možná kdybych tady zapnul. Když dám review data a jsme flying over Kerbin 17 a tohle je za 7,5, launchpad, aha, tak já to restartuju, tady tohle, tyhle si uložím a zkusím to zapnout znova, protože myslím, že z těchto, z vesmíru, ty data budou, no jasně, space near Kerbin, uložíme a tady tohle je co? Flying at Kerbin, což znamená, tohle jsou dvě různá data, které se nám budou sakra práce hodit. No a my teďka pomalu o listě začínáme padat. Tady vidíte naši aktuální výšku a vidíte, že to začíná klesat. Což bude poměrně problém, protože upřímně, ale nebude to až takový problém, bude to víceméně OK. Což znamená, že teďka vstupujeme opět do atmosféry. Teď se zase dostáváme do problému se vzduchem, to znamená, ten nás začne tří, až to nebude pěkné. Budeme pojet tři. Bohužel Kerbal je tu jenom jeden, nicméně jsme ve smíru, jo, tam jsou hvězdy. Ne, to je prach na monitoru, sorry. Možná taky jste viděli hvězdy, jestli to máte tak špinavě jako já. Nicméně podstatné je, že začínáme padat. Pevně doufám, že to loď vydrží, protože čím méně součástek já tady při tomto letu zničím, tím lépe pro mě. Věřte tomu nebo ne, protože já ty součástky můžu potom použít znova. Nicméně, tady mi to všecko hoří, anténka zažívá těžké chvilky,
Křídílka se mi přehřívají, křídílka z KFC budou tentokrát trošku připálenější, loď se začíná trošku naklánět, já nad tím vůbec nemám žádnou kontrolu teďka, takže já jsem vážně smutný, nicméně padák můžeme vypustit, když se podíváme na padák, on mi to řekne, safe to deploy, on říká ne, ani za nic kamaráde, unsafe, to znamená, my musíme počkat do momentu, který bude safe, pořád je to unsafe, možná risky, safe, teď už ten padák můžu vypustit. Co znamená, já když teďka zmáčknu mezerník, tak mi padne padák. Pane bože, padákuj! Dobrý. A můžeme to trošku zrychlit, ať opatrně, padáme zpátky na zem, textury, koukněte na ně, to je nádhera, co? Tak, a teďka můžeme doufat, a já pevně v to budu věřit, že se nerozpadne ta, protože my stále padáme poměrně velkou rychlostí. A já bych byl velmi smutný, kdybychom zničili tu trysku, to je drama. Herkot, fagot, nevadí, co se dá dělat. V každém případě zničili jsme trysku, což je smutné, nicméně přistáli jsme bezpečně a můžeme dát recover vessel, což znamená, že získáme všechny věci zpátky, bohužel ne všechny, ale většinu. Za tohle loď, šiši Kriste, za tenhle let jsme získali celkem 55,5, aby to nebylo málo, vědy. Takže získali jsme hodně vědy, což je super. Následně jsme získali zpátky součástky, což znamená, že mi to vrátilo a mám teďka celkem 306 tisíc odmocnin. No a Jebediah Kerman to zvládl, je to velký frajer. Je to neuvěřitelný borec. Co z toho plyne? Co znamená, že my teďka můžeme udělat jednu podstatnou věc, ale rozhodně ne tady. Tohle je naše základní loď, tohle jsou starty. My samozřejmě, když se podíváme na Space Centrum, tak dříve nebo později budeme putovat. Co mi to tady píše? Takhle. Ono my to tady můžeme vidět aktuální solární systém, nebo respektive systém, tam je slunce. Toto je planeta Kerbin. Následně kolem planety Kerbin obíhá měsíc. Kolem celé této záležitosti oblétá Minimus, což je další planeta, která je víceméně zajímavá. Na tyto planety si můžeme dostat, na tyto planety můžeme přistát. Dej bože, ať se to podaří. No ale to podstatné je, že ta hra jde mnohem dál. Vy tady máte planety. Ty vzdálenosti, které jste viděli mezi měsícem a Zemí, anebo Zemí a Minimusem, jsou zcela zanedbatelné v porovnání s takovým Elu, což je planeta, která je vzdálená tak strašně daleko, že já ani nevím, jak moc je vzdálená, je zajímavá. A pokud se na tuto planetu dostaneme a dostaneme tam nějaké vědecké zařízeníčko, tak se z toho bude tolik vědeckých dat. Mně z toho špatně tak trošku. Fuj. Tak tohle by bylo fajn, kdyby se nám podařilo. To by bylo absolutně super. Nicméně, když se teďka podíváme na celou situaci z pohledu vědce, tak máme k dispozici různé záležitosti. Jako třeba můžeme koupit padák nebo heat shield, což je jakási krytka proti tomu atmosférickému hoření, jak jste viděli. Ale to podstatné je, že tady máme nožičky a tak dále. Nebo tady máme křídílka, což není až tak špatné, protože to bude fungovat jako stabilita. To si myslím koupím, nicméně. Dobře, já si koupím si tohle. A na letadlo, na aviation, což budu 100% potřebovat, potřebuji 45 vědy. Protože aby jsme splnili aviation, potřebujeme pár takových drobností, jako já nevím, třeba tohle. Potřebujeme 45 vědy. Musíme získat dalších, kolik to je, 8. 8 vědy, aby jsme to dostali tam, kam potřebujeme. Což znamená, teďka musíme vymyslet, jak dostaneme 8 vědy. Jak to mám udělat? Jak to, krucifíc, písek mám udělat? Což nebude až tak těžké, jak tak na tím uvažuju, protože my tady máme opět tuhle lodičku. A my ji můžeme použít de facto úplně stejně, s tím rozdílem, že já nebudu potřebovat tenhle, budu potřebovat jen jeden. Tak, ale na rozdíl od toho budu potřebovat více Mystery Goo kontejnerů, které jsme až tolik nepoužívali v našem letu. Tak, to bychom měli. A tuhle loď teďka opět vypustíme a získáme nějaká ta data. Protože vy můžete získávat data nejenom během různých částí, teplot a míst, ale také kvůli zóny, kvůli lokaci. Pokud já se teďka dostanu, řekněme, já nevím, tady do hor a budu tam provádět měření, tak pro mě budou mít nějaké vědecké informace, mnohem důležitější než ty, které jsou tady kolem toho travnatého vršku. To znamená, já pokud zapnu tady tohle juniora, tak on uvidíme, že mi dá nějaká data, protože já jsem ty data předtím smazal. Uložíme data, když zapnu Mystery Goo, tak nevím, jestli mi dá, protože myslím, že tyhle už jsme dělali, takže vůbec nevadí, zapneme si moduly a vypouštíme loď. Teďka, když to zapnu, tak se začne něco dít, protože to funguje jinak, jak můžete vidět, že to se skáče na jednu stranu a na druhou stranu a nevíme, co se děje. Což je víceméně můj život, takhle to funguje. No a čím dál a výš se dostaneme, tím lépe, protože jednotlivé aspekty ovlivňují tyto. Ale vidíme, že tady ta aerodynamika nefunguje úplně dobře. Trošku mi to tady fouká, ale to je úplně v pohodě. Letíme taky sakra práce rychle, není se čemu divit. Vstupujeme do druhé části naší atmosféry.
začínáme tak trošku hořet, já zapnu další Mystery Goo Container a uvidíme, že... Myslím, že tady nezískáváme žádné vědecké data, tady je to úplně stejné jako předtím. Zkusíme ještě jednou, jestli teď už nezískáme nějaká data. A myslím, že ne, ale pro jistotu uložíme, nicméně... Teďka nám dochází benzín, nebo respektive naše, já vím, že to není benzín, já říkám benzín všemu. Já tady třeba piju benzín, aby jsem si doplnil svoji energii života. To je to, co tady dělám. Tak a jakmile vyletíme do vesmíru, já to trošku zrychlím. Což je plus minus někdy teď. Hvězdy? Hvězdy? Hvězdy jsou tady. Zapneme Mystery Goo. A vidíme, že z toho máme 9 vědy. Což znamená, opět splněná mise, získáme spoustu vědy. S tím, že opět nás čeká nějaký ten vzestup a pád, jako každého velkého císaře. Tentokrát možná žuchneme do vody, uvidíme, jak se nám to podaří. A možná ne, ono se to tak, já bych řekl, že se vrátíme na pevninu zpátky, plus minus tady. Tady je totiž to naše velitelství. Teďka my musíme vážně jenom počkat, až doletíme. Ono se pořád hýbe, já myslím, že skončíme na pevnině. Protože skončit ve vodě není až tak špatné, jak by se mohlo zdát, protože vplácnout sebou o zem, já si tak nejsem matematik ani fyzik, ale asi tak 3,5krát horší než do vody. Tak, já zkusím dát crew report, jestli čeru náhodou nemáme ještě něco. Víte co? Jo, počkat, Steraka něco napadlo. Teď jsme hodně vysoko, teď jsme v poměrně velké výšce, takže můžeme udělat jednu věc, s tím, že já dám F5 a uděláme naši kamarádku Evu. Nedáme Evu, protože nemáme vylepšenou naši to, nevadí, ale snaha byla, takže teďka padáme opět do naší atmosféry. A vidíte, co já jsem tady provedl za slovní hříčku, možná ti mistřejší z vás. Tak, padáme, začínáme hořet, zpomalíme, protože když zrychlíte hru, tak se tak trošku zrychluje i gravitace a jednotlivé efekty, což není zrovna úplně OK, pokud máte větší loď, teďka by to vadit nemělo, ale riskovat to 100% nechci. Tak, a budeme kontrolovat, trošku se mi to všechno přehřívá, doufám, že se mi nebochne, že ne. Dobrý, ale to bylo těsně, bych řekl. Tak, unsafe, stále unsafe, musíme počkat. Uvidíme, kdy to bude safe. A nebo sofa. Sofa by bylo taky fajn, přistát na sofa, to bylo měkké. Ale nesměl by tam sedět žádný Homer nebo tak někdo. Tak, máme přistáno, ještě ne, ale za chviličku. Padák se vypadákuje. Tak, opatrný, ty bastarde. Tak, a se mi to bouchne, protože já vím, že to bouchne. Teďka bouchly i křídílka k tomu, nicméně to nevadí. Teďka to, ne. Dobrý, je to safe. Nicméně, když jsme tady, tak můžeme udělat jednu věc. Já můžu dát, technicky za to můžu dát tady tuhle věc. A můžu zkusit, jestli nebude mít z Eva report. Ano, jsme v nějaké situaci, která mi dá 5,6 vědy, no to je super. Já uložím ty moje informace a pustím se a zkusím prozkoumat místní faunu a flóru. Musím prozkoumat faunu a flóru. Ano, získám 2,4 data z toho, to je super. Já vím, že nějak jde zabodnout vlajka. Netuším jak, někde to šlo, někdy, nějak. Herkot. No nic, v každém případě vrátíme se zpátky do naší lodičky. Uiii. Pitomá zemská gravitace. Tak a necháme se vyzvednout. Tak to by bylo. To by bylo, což znamená, opět získáme všechno, co jsme měli. Tak. A máme 71, což je přesně to, co já potřebuju. A koupíme si letadélka. Bude na letadélka a ještě nám možná zbyde na tyhle padáky, což taky je pravda. Což se nám bude hodit. Dámy a pánové, toto byl první pohled na hru Kerbal Space Program. Pokud máte zájem o další pohledy z této hry, tak vřele doporučuji, ať dáte video palec nahoru, protože čím více počtu palců nahoru se tady objeví, tím je větší pravděpodobnost, že se brzy podíváme i na další pohled z této fantastické hry. Já vám mnohokrát děkuji za pozornost a loučím se s vámi.